vítejte u nového projektu Sparkside. Dnes si připravíme skládku na zbytky dřeva po ořezu. I za chladných ročních období se na zahradě najde spousta práce. Takže například právě teď je perfektní čas na zastřihnutí ozdobných a ovocných kyříků, ale i některých druhů ovocných stromů. Skládka zbytků dřeva po ořezu je dokonalou možností využití zbytkového materiálu, aby se nám jen tak nepovaloval po zahradě. Materiály a nářadí najdete jako vždycky v návodu v popisu. Výběr místa na skládku je čistě na vás. Užitečné druhy živočichů ocení klid a chráněné místo na hnízdění, takže já se například rozhodla pro roh krytý plotem. Nejdříve si rozmístím sloupky. Umístím je vedle sebe ve vzdálenosti 60 až 80 cm, celková šířka konstrukce pak bude mít asi 50 až 100 cm. Já tu mám půdu zatím ještě trochu promrzlou, takže si ji nejdřív nakypřím rýčem. Teď můžeme do země zatlouct sloupky. K tomu mi stačí jednoduchá palička. Zatloukat budu do země do hloubky asi 20 cm. Skvěle, takže teď můžeme začít vrstvit zbytky dřeva. První vrstvu si založím ze silnějších větví. Výplň z větví mi tak nebudou ležet úplně na zemi a omezím tím vznik plísní. Pokud jsou nějaké větve moc dlouhé, zkrátím si je. A teď můžu začít vrstvit zbývající materiál po ořezu, ať už jsou to větve nebo proutky z keříků. Než začnu vrstvit materiál do výšky, bude dobré si všechno trochu zhutnit, takže si vlezu dovnitř a opatrně všechno sešlapu. Vlastnoruční skládka na materiál po ořezu dřevin s dostatkem místa na větve z příštího ořezu je hotová. Ani v tomto případě se vaší tvůrčí invenci žádné meze nekladou. Můžete opatřit sloupky barevným nátěrem nebo si třeba před skládku zasadit nějakou popínavou rostlinu, což bych například udělala já. Tak vzhůru do zahrady, zvládnete to.